Norčorek. Nazdár. Čau. Vítejte u dalšího jakoby bikerského videa pro začátečníky. Dneska jsme na místě, který asi většina z vás vůbec nezná. Jedná se o Bike Park Polevsko, což je severně od České Lípy, od Novýho Boru. A je to tady skvělý. Je to rodinný bike park, takový malej. Všichni tady jsou přátelský, nikdo tady nemá potřebu být namachrovaný kokot. S maličkou pomyčkou. Aha, je tady Tyrannosaurus Rex na pomě. To si všechno ukážeme. Je tady skillzona, mají tady... No prostě je to krásný, všechno si to ukážeme. Jedem drandit, ne? Jedem drandit. Tady skillzona. A tady tohle. A tohle. S houpačkou, tak schválně. Neměl jsem pivo k obědu, no. Tady je takový tyrannosaurus pořádek, který mám také zaháknout za řídítka. A jedete nahoru. První jízda je dostat adrenalin. Pokud zjistíte, že to je úplně v pohodě. Díky. Stáváš pořádek. Tady na rovině musíš ještě trošku přibržďovat. A tamhle jak se zlomí kopec, jenom musíš dát lokty trochu dolů, aby ti to nezvedalo přední kolo. Tak to je atrakce číslo jedna. Jináč, zdejší bike park je takovej krásně příjemně rodinej, malinký. Ale pomyčka ta tady pamatuje spoustu věcí. Trošku s tím takhle mají jako starosti funkční, bohužel, co jsem z vyslech, tak chtěli tady postavit něco modernějšího, ale o 100 metrů delšího, ale nějakým, nějak jako... Jsou tady trable s tím, že ne všichni to úplně chtějí v této lokalitě. Ale zachovává si to tady prostě takovou romantiku, takovou krásu. A když sem přijíždíš, tak si říkáš, ty co nás tady bude čekat, takový nějaký jako to. Víš, prostě Pražák zhejčkanej. Ale ty traily, hele, to je bomba. To je fakt, je to krátký, ale je to strašně zábavný. Fakt, každý si tady najde svoje. Jsou tady malinký dropičky, jsou tady větší dropičky, jsou tady přes cestáky. A ostatně uvidíte sami. No a vystupuje se z toho tak, že vyjedete ty tlavici, je to chytnete za oko a vyháknete. Asi tam zbytečně nekomentuji. Okay. Já tady ty... Mně se nekrká ta pizza, takže... To se zčák bude. Rozhodně ne. Hej, teď tě nebrzdím. Zkusíme stíhat Zdeňka, ať máte nějakýho předjezdce. Ježiš, a tam nějaký bahno převod. Jaj. No vidíš, tak hned máme pás, doufám, že to je v záběru. Tak Zenos mi takzvaně skočil do úvodního slova. Tak jeď. To je za materina. Kasmo to jednou není hele na nás, ale nebojte. My už teď víme, že jeden pád tady bude i od nás. To zase jedem. Ne. Každopádně, tohle je trail číslo jedna, červené barvy, nějaký kostelník nebo něco takového se jmenuje. Povrch vidíte sami, je to takový, připomíná to na Plešivci tu červenou lineu, ten hořejšek. Není to úplně vyhlazený flow. Jsou tady nějaký kamínky poházený. Je to strašně zábavný. Fakt pecka. To tady parádní. Koukejte. A šups. A šups. Tady trošku teda taká tráva, no ale... Ale to odpustíte, prostě když znáte souvislosti, to je fakt rodinný bike park. 20 jíst je za 400 korun. Tak jako ty vole, hop, krásný, bomba. Kopulovací boule, ty městky hrozně zbrzdějí. Tady už jsme byli do lesíka, kde... Takové srandičky, hele. Hop. Nádherká, utaženější zatáčka. Ten bike park je fakt strašně skvělý. Ale aby si zachoval svoji rodinnou atmosféru, sem rozhodně nejezděte. Jo. Tam se rádu u Polávce, jak jel teďka Zdeněk, nebo tady krásný vykopávák, který i lamy jako my dáváme do dopadu. Bomba. Co máme tady? A
tady přes cestáky. To se nás samozřejmě netýká, i když týpci nás vecovali a chtějí vidět, to nedáme. To cesták bude. Ty jsou přes cestáky, ty nepojedeme určitě nikdy. Tady jsou už utažený klopky. Tady jsou takové klopenky. A čeká nás rozehřívací dropíček. Hop. No a tady bohužel kvůli těžbě dřeva, asi z Dubce, je ta trasa. Runka, krásně. Tak to byla první lajnička, dobré, ne? Super. Ha? To rozblbí do toho kopce, jakoby, ale... Tak jeď jako z kopce, ne? No tak takhle jdu jako z kopce, ale tak je to do kopce. Tak koukej dopředu, ty koukáš pod kola, to bude kilometr dlouhý video. A všechny ostatní traily, označené dva a výše, začínají tamhle v tom lese, kde vy si teda musíte tady přejet tu louku, samozřejmě v trávě, je radost šlapat. A je to, řekněme, trošku nepříjemný, no, ale dá se to přežít. Tady je číslo, nevím kolik, prostě modrej. Tak jdeme modráka. Oni tady, všechny ty v lese začínají tady tím stejně, kilama boulema. Popolovací boule. Který pro borce budou jako dvoják a pro nás prostě jako boule, no. Šup. A tady doleva je hrobník, černý trail, doprava druhý červený a modrej. On ti říkal, že nemluvím, tak já prostě pojedu a jdu dřet posunu. Jsme na lavička. Voličky. Hop. Cože to jedeme, jo, modrej? Kam ani tady přijest? A pokračujeme na modrou. Hází nebudu moc stačit, ale je to prostě modrý trail s takovýmhle povrchem a jinak se na ním nic moc neděje. A pokud se na ním něco děje, tak to tam střihnu. Třeba tady se děje. Takováhle kilomostík. Šup, z bobínek. Krásný. A takový se vlastně nic neděje. Hele, tady se to naděje. Šup, ty kamínky. A co je tady taky? Lavička. Co máme tady? To jsou ty krásu kameňáci. Tady se taky děje takováhle lávka. Hop. Hádnek. Jo, tady nevím, jestli už náhodou nejsme na červený. Si nemají společný dojezd. Hele, a tady můžete takovýhle rogárny hezký. No, to úplně jako není modrý trail, nebo nevím, co to je za odbočku. Tak to trošku naklepalo šunky teda. Do proti svahu, fuj, dej si facku, to kolo ti nepoděkuje. A labičky. Ale airlina, hezky postavený, příjemný. Já budu každou jízdu točit takhle ten hák, že to je skvělý Tyrannosaurus. Hele, dobře, no ale ještě mi není ani 40, tak můžu být malý dítě chvíle. Chtěl jsem něco říct, jo, že doporučuju si oblepit řídítka, pokud sem pojedete, že vždycky nějaký mini píseček se tam jako dostane a prostě vám to může odřít. A pokud máte komi karbonový řídítka za bůrko nebo kolik stojí, tak to pak zamrzí. Trasa číslo 2 se jmenuje Skid Cross, takže tam jsem to číslování nějak pomotal, ale to je úplně jedno. Kamenátky. Trošku tu trávu by to tady chtělo jako sekat. No. To asi zase jako jo. Tady jdu vždycky do trávy. Travka. No a tady to teprve pro mě jako začíná tahle lajna. Díky, omlouvám se. Tady jste viděli velký drop, ten se nás samozřejmě netýká. Nás se týkají tamhle menší dropy. Ty jsou tady na sjezdovce, šup, na něj. To je docela drandí, tady to drandí. To je takový paleťák.
A ještě si dáme bedínku, aerodopadu. No, a dojezd už jste viděli, ten je společný s modrou lajnou. Gastro úplně v pohodě. Víš ten rozdíl, když je to, kdyby ti tohle dali ve špindlu, kde si prostě hrajou na to, jak jsou strašně světový, tak budeš nasranej. Ale chytli, kdy ti to dají v takovémhle rodinném krásném bikeparku, kde se nic nehrajou, prostě dřevěná budka, vole, pivo, pizza, pálek, nazdar, tak je to za mě úplně v cajtu. Co? Dobré to. A jsou tady příjemný. Pizza je úplně v pohodě. Super, to je přesně barunka, vole. Víš, jako, když si kousne, zbytek nechá, jako, to už je, já jsem královna. Ne, to už je, to je slepicu. Mně se nekrká ta pizza, takže. Tak to jo, teďko jmenuje Černocha. No a tady, když pojedete doleva, tak je vlajková loď zdejšího bikeparku. A to je černý trail hrobník. Začíná to taky dropíčkem. Pak je tady norčorek, šup. To se mi nelíbí, na to kašlu, trošku sprchla, že to bude určitě mokrý. Tak to přátelé vypadá. Když točíte detaily a čekáte na kameramana. Čeká, chcete vám nějak pomoct? Omlouvám se, pletivu. A... se podát znovu od TT. Šlápneš si tady skalečku. Tady dáme radši tuhle chicken lineu. Ať máme nájezd na drop. Dobrý Honzík. Šup. A druhý drop. Tam jsem pokřtil svoje nový pedále. One up. Takže sice nejlepší jsou milénia. Ale... Ups. Tyjo, teď se na to vůbec neměla rychlost. Paráda. Moc se mi to povedlo. Výborně. Tady jsem si před tím v té první zi roztrhla kalhoty, no. Ale dalo se to předtím, jakoby vnitřnou kalhoty, takže nebylo vnitřnou kalhoty. Já věděl, že mi máš půjčit ten mobil. By byla většiná škoda tohle nemít. Já jsem to nějak cítil v kostech prostě, že se to stane. Kalhoty, no jo. Nový, nepromokavý. Nevadí, dáme samolepku. Tak, kde jsem to skončil? Sixpack Millennium, že jsou lepší pedály, akorát na ně aktuálně nejdou sehnat nový piny. Ale Honzík jede, Honzík jede. A tady, to je hodně ostrý. Ups, žiju. Barunka se tady trošku vytrotlila v první jízdě. To je nejlepší, když zjistíš, že máš tu sedlovku nevytaženou. Víš? Jsem ti říkala, že to klouže. Ne, to nejde. Já jsem si v té zatáčce chtěl zatáhnout sedlovku. Aha. Na prostě točení detailů, v tom jsme nejlepší. Chceš to zadat znova? Tak jo. Vodárenské randevu je trail, který navazuje na hrobníka. To jsou nějaký klackuše. On těch mi hází klacky pod nohy normálně. Mimochodem randevu, to je zámeček lovecký na Moravě. Kde jsem barunku požádal urku, jo, tak tady ten hopík přejedem, teda obědem, protože se ho bojíme. Wow. To takové, no tak to jsou asi ani omylem. To je tady kompreska s
ustřelením zadního kolečka. A zatímco vršek toho hrobníka je takovej, takovej překážkovitej, to je že přírodní endurko. Dobře, je přírodně vyskládaná chlapenka. Tak, tohle taky ještě oběru. Víte zvuky, jo, tak to mi to tady dokou, že prase. Tak to je moje přední kotouč, který jsem si prasila na tři první jízdě tady. Chlup, hrgárna, rejdík, my srabíme dolem. Mě nahoře nemá pletivo, a i kdyby tam bylo, tam to může být úplně jedno, protože ho nedáme. Ty byl zase jdu z kopce a jsem udejchaný. To je hrozný. Co barunka? Taková průjezdovka, neskalečka. Dobré, tady je volrajt, ale není na něm pletivo. Tady jsem mohla krásně jít a ukázat vám, jak se chodí přes volrajt. Tak. No a my tady máme schůdeček, růže k lásce, schůdeček s úctou, běda hudeček. Huj, pekelně parádní trail, další rock gardna, dobrý schod, jaj, trošku to postřeluje. Ale nádhera. Kořínek, další kořínek, bahínko, jezdík, no prostě moje klasický čups, moje klasický komentáře. To já to asi nemám úplně rychlost. Budu muset. Dobré. Pecka. Jo, už mi dochází slova. To je tak skvělý, že wow. Dobré, ustál. Hezký na triálek, to mám ráda. Jen tam mám zakousl ten kamínek, nevadí. Ježišmarja, Tyjo. Tak teď mě ten kořínek malé vytrestal teda. Yeah. Ups. Dokončil jsem tu myšlenku s těma pedálama vlastně. No jako klouže to no. Ne, že ne. Že se na ty sixpack moje oblíbený nedají sehnat piny. A ještě tam na ty šrouby, jak jsou moc široký. A tak jsem koupil One Up. Taky ty placatý aluminium. Jsou strašně drahý. Ale teda krásně se zakousnou. Jsou krásně tenoučky, máte nízko těžiště. A je to bomba. Je to bomba. No a tady už jedete po louce. To už není moc zábavný. A ještě prší, co to je, ty vole. Pěkné. Tak už se začíná pršet. Pěkné traily tu mají. Dobré. Dobré. Ale začíná útro rovnou. Co? Co žila z toho? No, máme tam vyslal takovej kořínek jeden. Takový já vím, takým výjezdíčku. Jo. Aha, to je dobrý. Tam mě to přesně... Ahoj, čau. Ježišmarja, Hele, panunku, já nevím jak ty. No. Ale za mě tohle je jeden z nejlepších bike parků v republice. Je to super, to malinký, rodinný. Super. Fakt skvělý, jsem nadšenej. I když chci je, no a co? A pojď to sem podpořit. Hele, je hrozí, ne, nejezděte sem, ty ne, vůbec tady nechoďte, vole, to skurvený lidma, vole. Prostě, ať to tady také, musíme tady nechat nějaký peníze na rozvoj tradu. Tak no. Když tu budete náhodou, okýnka s pivem je kasička. No, nebo QR-ko. QR-ko? Ty na špičáku neberou karty a tady v rodinném bike parku, vole, prostě mají QR-ko, chápeš to? 21. století, skvělý, děkuju za to. Tady, kluci, holky, ještě něco děláte. Děkujem, a jakož nám zbývá 10 vteřin, tak se mějte krásně a nezapomeňte, když to sjedeme my, tak... Vy to sjedete taky. A když tam je tady QR kód, tak na špičáku můžete mít taky, vole. Přesně. Čus. Čau. Doplnění k videu z Monince, který se můžete podívat tady, anebo tady. Tak tam třeba hadici furt nemají a hrajou si na to, jak jsou úžasný bajtmar. Tady hadice je, takže tady je všechno. Dobrý. Já jsem had. A já jsem hadice.